Zastupitelstvo města na svém čtvrtém zasedání v Malé Scéně znovu otevřelo otázku rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka. Stavební povolení bylo sice vydáno na variantu obsahující pruh pro cyklisty a otočení jednosměrky v ulici Příkopy, to se ale obyvatelům nelíbilo a tak předložila rada města ke schválení jinou variantu, která je podobná současnému stavu. Jen oboustranný provoz končí u nového parkoviště pod gymnáziem. Proti tomu měli někteří zastupitelé protinávrh. Aspoň tady svým způsobem trochu loboval za bezpečnost právě pro cyklisty a tím jsem hlavně myslel právě třeba tam je gymnázium, takže aby prostě ty děti, které tam jedou, prostě aby měli samostatný cyklopruh pro sebe. Varianta doporučená radou obsahuje pouze cyklopiktogramy. Protinávrh, který by na ulici Masarykovu vnesl cyklopruh, byl podpořen pouze 4 z 26 zastupitelů. Děláme drahý dopravní studie. Zveme si jako známí architekti, kteří mají víceméně nadhled a vždycky nakonec vlastně zvítězí jakýsi tlak veřejnosti. Další protinávrh vznesl zastupitel Jan Pokorný. Navrhoval, aby se hlasovalo o té původní variantě, na kterou je vydáno stavební povolení. Vycházím z toho přesvědčení, že by takové rozhodnutí mělo být primárně věcí odbornou. Nevím, kolik ze zastupitelů je schopno celou věc dopodrobna posoudit. Ani ta původní varianta nebyla schválena a tak se přistoupilo ke hlasování o návrhu nejvíce podobném současnému stavu. Probyla 23 člená většina. Musím jenom konstatovat, že jsme učinili asi zadost toho, co se od nás očekávalo a nechť čas a historie ukáže, zda rekonstrukce TG Masaryka je správná v této podobě. Nabytí právní moci stavebního povolení bude trvat týden a pak může být staveniště předáno. Předpokládá se, že by práce mohly začít v dubnu. Veronika Polášková, OIK TV.